návrat do vlasti a šťastné zakončení dobrodružné pouti. Naši přátelé, bratři Edudant a Francimor, nastoupili se svou družinou cestu k domovu. Již byli siti dobrodružství, spatřili valný kus světa i jeho znamenitosti a nedivme se tudíž, že se jim zastesklo po domově. Zvláště Edudanta a Francimora hryzlo svědomí, že nechali stařičkou matičku doma samotnu. Nebudeme se zdržovat líčením jejich zpáteční cesty, poněvadž sami toužíme, abychom byli již doma. Jenom tolik dlužno poznamenati, že v jedné přístavní krčmě na břehu moře Tutulánského zastihla naše družina kapitána mrtvého Byla. Seděl u nálevního stolku a spokojeně popíjel. Jeho tvář zářila blahem. Objal Edudanta a Francimora a oznamoval jim, že se mu podařilo výhodně prodat loď princeznu Bessie. Získal je jeden metuzalenský kupec i s rakvemi a skřínkou, ve které je uvězněna královna Bouře hromovládná zíjůrará. Teď mám vystaráno, liboval si a poručil si ještě jeden džin, čili žitnou kořálku. Potom se přátelsky rozloučil s oběma bratry a školní mládeží, vymíniv si, že mu pošlou z domova pohlednici. Spateční cesta vedla je přes psí město obyvatelé poznali naše cestovatele a měli z nich upřímnou radost. Nechtěli je propustit dříve než po hojném pohoštění. Psi uspořádali jim hostinu a předložili ty nejlepší kosti, které měli. Potom je s radostným štěkotem hodný z cesty vyprovodili. Přesně za dva roky, 85 dní, a tolikéž nocí uzřeli poutníci věže a báně města Prahy. Na nádraží byli překvapeni, když je obklopil valný dav lidí, kteří je nadšeně přivítali. Neboť oni neměli o tom povědomost, že o jejich podivuhodných dobrodružstvích bylo psáno v českých i zahraničních novinách. Když pak kráčeli přes Karlův most, tu uslyšeli volání. Zastavili se pátrajíce, odkud by toto volání pocházelo. Francimor se naklonil přes zábradlí a tu zjistil, že z vody se vynořila hlava a ta volala. Ahoj kluci, jak se máte? Dívali se na ten obličej, který jim připadal známý, ale nevěděli, kam by ho měli dát až konečně z vody se vynořil zelený dědeček a usedl na břevna, kterými se chrání mostní pilíře před nárazem kere ledových. I poznali v zeleném dědečkovi svého známého pana Vodňanského. Ahoj kamarádi, volal ten pán, pojďte mě navštívit a potěšit starého vodníka. Francimor se ho ptal, co je nového. Pejsek pan Fuc mi umřel, hlásil vodník smutně. Už byl chuděra hezký starý, ale ještě mohl mezi náma pobejt. Ale on uličník, když jsem nebyl doma, chytil mi na dvorku kapra a sežral ho. Rybí kost mu uvázla v hrdle a on se zadusil. Škoda toho neboštíka, politoval ho Francimor. On to byl opravdu žádný pes takový charakterní, dej mu pámbu věčnou slávu. A co byste tomu řekli? Lekňuška už u mne není, pokračoval vodník. Ale, podívali se bratři, byste jí dal pryč. Na hodinu jsem s ní vyrazil dveře s bábou jedovatou. Prince Metálovou, chlubil se vodník. Vy jste jí dal výpověď? Tázali se bratři nedůvěřivě. O totiž, opravil se vodník, ona, jako moje choď, ji vyhodila. Vaše choď? Pardon, vy nevíte, že jsem se oženil. Ano, už je to takové. Na podzim jsem do toho praštil a povedlo se mi to, nemůžu si stěžovat. Věno bylo slušné, výbava kompletní, jsem náramně spokojený. Škoda, že moje choť není právě doma, ona je na návštěvě u příbuzných. Pořád jenom někde lítá, doma neposedí, říct si nedá, já abych se staral o všechno. Pro příbuzné má srdce, pro vlastního muže ne. Já nevím, proč právě já mám být tak nešťastný? Ať se někdo podívá jinam, jestli jinde běhá paní Vodníková po příbuzných. Edudant přerušil jeho nářky. A paní choď dala tedy lekní výpověď? Tak jest, liboval si vodník. Ona si baba myslila, že to, co si dovolovala proti mně, že si může dovolit proti paní. Ale to si to náramně spletla. Moje paní je brzy hotová. Tady máte, co vám patří, povídala. A už ať jste z domu. Co pak moje choď, ta dovede jednat s lidmi. Té se tak hned nemůže nikdo postavit. Ona není jen tak nějaká. Je, prosím. Rozená Vasermanova, její tatínek má největší vodnictví v republice. To rád slyším, řekl Edudant. S jejím věnem mohl jsem se etablovat tady na vltavě. Panečku tady je jiné vodnictví než ta hadrárna na tom rybníčku v lese. Já jsem mohl postavit vodnictví na moderním podkladě. Zde se pěstuje ve slažství plavectví, polo, i jiné vodní sporty. A víte, co je utopených za sezónu? Na ramě jsem si pomohl. Musím zaklepat. Mám plné ruce práce. Nevím, kde mě stojí hlava. A paní Bodňanská se k ničemu nemá. Ne, aby člověku v živnosti trochu pomohla. Kde pak? Na to ona nemá pomyšlení. Jenom parádu honit. Po kavárnách vysedávat a příbuzné navštěvovat. A nedá si říct, a nedá. Co mne to jenom popadlo, že jsem se oženil. A co děti máte? Tázal se Francimor. Mám dětičky, mám! Vzkřikl zelený mužík radostně. Kluka a holku, to jsou takové krásné děti, že se nenajdou na celém světě. A ten jejich rozum, pánové. Koukali byste. Čestné slovo. Kde pak mám jejich fotografii? Nedávno jsem je dal vyblesknout. Kam jsem to jenom dal? Že jsem je nechal v kanceláři. To je škoda. To jsou dětičky, krásné dětičky, celé po mně. Jako mě z oka vypadly. Takové jsou hezké zeleněvčké. Moje děti, drahé. Tak máte radost, poznamenal Edudant. Mám, chlapci, mám radost, přisvědčil Podňanský. Je ovšem také starost, ale to jináč nejde. Hlavní věc, že je to zdravé. V Praze se naši cestovatelé dlouho nezdrželi, ačkoliv by si rádi byli prohlédli četné pamětihodnosti tohoto starobylého města spěchali domů, kde na ně čekali ustaraní rodičové. První, koho Edudant a Francimor uzřeli před svou rodnou chalupou, byl stařičký drak Verpanides. Stihodný tento kmét zaplakal radostí a vypustil mohutný oblak dýmu ze své tlamy, když poznal ztracené děti své představené madame Halabáby buď hospodin pochválet, zaštkal Verpanides. Žedal mě ještě jednou vás ti milovaní synáčkové moji. Kocouř Šmakovník a kozel Rudolf uslyše vše hluk, vyřítili se z chaloupky. To bylo radosti a vyptávání. Rudolf i Šmakovník střídavě plakali, a střídavě se smáli a bílým šátečkem si oči utírali. Madame Halabába měla ovšem také velikou radost, ale pokládala za svou povinnost přísně tuláky pokárati. Edudant i Francimor museli z ruky přísné matinky přijmout zasloužený výpras. Zmařili jste mi čarodějné koště, uličníci! Lála stařena. A já jsem si musela pořídit nové. Měla jsem kvůli vám velké utraty a mimo to jste mi udělali před lidmi ostudu, protože vás vyloučili ze školy, to svádíte školní mládež, aby zmeškala vyučování a odávala se nezbednostem. Co já kvůli vám vytrpěla kluci nezdární, to se nedá vypovědět. Chlapci slíbili, že budou hodní, na Češ Matinka šla uvařit kávu. Madame Halabába prostřela čistý ubrus a ztracení a opět nalezení synové usedli ke stolu. Jejich společnost sdílela Matinka, kozel Rudolf i kocour Šmakovník. Drak Verpanides nemohl ke stolu usednouti, protože by se pro svou velikost do světnice nevešel. Madame Halabába mu přinesla hrnek kávy před chaloupku. Seděli ve svornosti u stolu, popíjeli kávu a krájeli bábovku. Šmakovník se pochlubil, že se stal dirigentem zpěváckého spolku Lira. Vede hudební sbor kocourů a koček. Pořádají za měsíčních nocí na střechách hudební představení, a mají velký úspěch. Každému se při jejich zpěv líbí. Kozel Rudolf se stydlivě přiznal, že se bude ženit. Bere si za manželku mlinářovu kozu. Pochlubil se oběma bratřím fotografií své nevěsty. Chválil svou vyvolenou a říkal, že dostane slušnou výbavu a že je to pořádná a vzdělaná koza. S ruměncem na líci Přijímal blahopřání k nastávajícímu snědku manželskému. Naši přátelé žijí spokojeně, ve svornosti a lásce. Bratři pomáhají své matce v živnosti a proslýchá se, že z nich budou obratní a spolehliví kouzelníci. Jenom jedna žalost je stihla. Na podzim tohoto roku... Když Edudant a Francimor pouštěli draka, tu uvázel jim drak Verpanides vedrátek drátek elektrického vedení. Dříve než ho mohli vyprostit, vypustil Verpanides svou šlechetnou duši. Pochovali ho pod košatou lípou a na hrobě mu vstečili mramorový památník, aby každému bylo zjevno, že kdysi žil a působil nezapomenutelný a zasloužilý. Drak Verpanides